kde si můžete dát hermelínek, sekanou houbce, hranolky se sírovou omáčkou, dále pak mention, párek rohlíků, hot dog, a také piña colada v čerstvém ananasu, mají ho tam vydlabaný, osobně jsem ho viděl, anebo taky kuřecí steak. Dále zde máme choceňský pivovar z Plávek, ty mají na čepu 10, 12, 13, myslím si, že i bezovku, a když nám